Dobrý den. Vítáme vás na výroční konferenci opatologů, příznivců gymnázia a klubu mladých diváků. Já jsem docent Adam Příteský a dnes tu se mnou jsou přední opatologové. Inženýr Filip Mádl. Profesor Tomáš Vondra. Doktor přírodních věd Krištof Machar. Zahraniční expert, náčelník, ten jenž chytá v žitě, Matuš Hajek. Doktor veteriny Matěj Madouš. A Jarda. Předem vás upozorňujeme, že se v tomto představení vyskytne pyrotechnika. To není vtip. Fakt si nedělám legraci. První řady, pokud si nejste v pohodě, odjděte do zadních řad, prosím. Opravdu se dělám legraci, Denis, pojď sem. Tak to máme jasno, pane profesore. V pořádku. Dílo, které vám dnes náš divadelní sbor představí, bylo nalezeno panem školníkem při rutinní inspekci bazénkového potrubí v Atriu. Závěry dané inspekce jsem si nechal zaarchivovat a dovolil jsem si vám je přinést. Kontrola bazénkového potrubí 2.3.2023 15.00. Autor protokolu a školní gymnázia potrubí nalezl mimo hry též. Dobří konferenci, pardon. 65 cigaretových nedopalků, 4 učebnice latiny a 2 mrtvé krysy. Voda stále nikde. Nicméně samotné dílo pojednává o dobách dávno minulých, kdy magie byla stále přítomná na této škole. Více vám o této hře poví kolega Machar. Já děkuji docentu Stříteskému za slovo a milé představení. Kolega Stříteský se vám v této hře představí jakožto Antonín Bohata, student gymnázia Opatov, který se zamotá do případu několika záhadných vražd. Postava Antonína Bohaty v této hře slyší hlas jistého Baziliška, který mu dává instrukce, jak se dostat do bájné mlžné komnaty. Zůstává záhadou, jak tyto instrukce mohly být správné, jelikož daný hlas byl pouze výplodem Antonínovi dobře zdokumentované schizofrenie. Jedná se tedy čistě o náhodu a fenomén, který jsme s kolegy opatology pojmenovali štěstí schizofrenika. Víc vám poví inženýr Mádl, kterého bych rád omluvil. Z historických záznamů víme, že jeho postava, profesora věštění z čísel Ludvíka Růžičky, byla vokálním nekuřákem. Avšak kolega Mádl je od minulého představení závislý na cigaretách. Jediný důvod, proč momentálně nekouří, jsou 4 nikotinové náplasti na jeho levé holení. Já děkuji doktoru Machartovi, který v představení stvární profesora astronomie Jakuba Šacha. A z důvodu nedostatku herců jednu jmenovanou roli. V textu hry se objevuje také postava Stanislava Urbance, spolužáka Antonína Bohaty, jejíž popis byl z části poškozen. Pozdější spisy sice zmiňují jeho slunce odrážející pleš. My si však domníváme, že nemohl být plešatý již od svých 11 let. Proto jsme mu v této adaptaci v podání doktora veteriny Matěje Madouše přisoudili bujnou zrzavou štici. Dále bych se chtěl jménem všech omluvit za Járu, stvárnícího profesora Lekvaru Bauera, který si během pauzy, určené na oběd, nestihl na oběd zajít. Bude tedy muset odejít dřív, než zavřou jídelnu. Předám ještě slovo profesoru Vondrovi, který se představí jako ředitel játeří. Tak já děkuji inženýru Mádlovi. Vzhledem k mé roli jsem byl donucen mými kolegy a Jardou, abych předem ujasnil jednu mou nešťastnou repliku. Ve scénáři je zmíněna takzvaná vedlejší škola. Autorovi přišlo zřejmě zbytečné v jeho době specifikovat, kterou ze 2 rozdílných škol myslí. Ačkoliv všechny důkazy ukazují, že záměrem byla škola, řekněme, alternativní. Moji kolegové se přesto domnívají, že byla zamýšlena jako Valdorské lyceum. Také bych rád upozornil v rámci předejtí zmatení, že náš zahraniční kolega Hayek představení stvárňuje učitelku fanfrpálu
Leu nesvatbou. To by bylo pro úvodní vzdělávací část vše a po krátké pauze bude následovat již zmíněná hra Tajemství možné komnaty. Děkujeme. Bolí mě moje pí. Tak to tady ještě nebylo. Mám hlad. Chci maso na stole. Je tady někdo? Tak se máte schizofreny. Jsi, ale zrovna má tvoje schizofrenie pravda. Ti mi najít nějaký šťavnatý masníčko. Můžu do automatu pro bagetu, mají tam spoustu druhů. Mám chuť na člověka. Jo, to budu mít taky, ale potřebuji 52 korun, brácho. Kontamáta, co mi tu čmáráš na zdi, ty pakolku? Ne, pane ředitel, to jsem nebyl já, to byl ten tejpek bez dech. No to určitě, tejpek bez dech, maximálně tak kdysi. A vůbec se tím z tebe nekalou auru. A minulé roky jsme ti to chytili jako řík na školních zákonech. Ne, tentokrát jsem to opravdu nebyl já, ale co tady děláte, to jsou zákony pro nezletilý. Do toho tě prd zakum práskal do ředitelny. A nějaký střed mě ten krvák. Sakra. Omluv mě. Čáry, máry, puf. Omlouvám se. Poslední dobou jsem zapomněl uklízet. No, kdyby chtěl věc víš, můžeš zajet na Bezinův ostrov. Zrovna nám dovezli čerstvou várku primánů. No, posaďte. Koukej, Tondo, ještě jednou tě uvidím čmárat mi na záchody, tak tě pošlu do vedlejší školy, mezi ty postižený. Myslel jste do té vedlejší normální školy, že? Ne, mezi postižený, tam tě zařvu. Víš, jak to tam vypadá? Že to tam musí pan školník každý den uklízet? Víš, kolik to škol stojí? Víš, kolik to dezbají vlastní kapsy? Kolik kromovek poklesat? Dobra, jsem si mohl pořídit, chápeš to? Chápeš to? Dále. A pan školník, co potřebujete? Nazdar Honzo, můžu na slovíčko? Jasně, to bylo můžete. No, co se děje? Máme problém, šéfe. Byl tady zase ten italský detektiv a počítal ty nový židle. Ježiš, a kolik jich napočítal? Jen 10. O 190 míň, než na kolik jsme dostali. No tak to je s tunelováním konec. Zbal mi kufry v neděli, letíme do Mexika. Jasně, šéfe. Jo, a ještě jedna maličkost. Pátry úplně naši nějakýho mrtvýho zmrda. A ty cože? Rychle, jdeme tam, jdeme tam. To je Čalan Epický, z 4letýho, z 4. V. Vždycky ho šikanovali za jeho batoh. Se nedivím, má kufr batoh, to je hrozně gay. Jo, několikrát ho pověsili za koule do větru o výtvarce. Ty si to nezastavil. Ne, oni ho vždycky sunuli na koncertu. Tenhle šašek s kufříkem. Ten se mi teďkom přihlásil do půl mladýho diváka a já nevím, co se s tím lístkem stane. Jo. Děti, Kubíčku, Kubíčko. Ježišmarja, kdo to je? Jo, to je jen ten s tím kufříkem. Jak se mu to stalo? Masíčko, nebyl čistý krve, musel umřít a nebude poslední. Tahle škola bude konečně vyčištěna.
Bylo by vtipný, kdyby si teď všem ukázal svýho hada. Ne, odejdi z mojí hlavy! Vytáhni ho, srágoro. Mazlišek je ve mně, chci, abych vám ukázal hada. Spoj toho fantastického tvora. Dělá, snad nechci říct, že jsou za to ty. Je to totální schizofrenik, jasně, že to byl on. Ne, paní profesorko, to jsem nebyl já, to byl takovej joke. Joke? Joke? V dnešní době je všechno joke. Proč to nemůže být český šéf? Ale já si myslím, že to je teda... Ty vaše giant, ty vaše rys, ty vaše perioda. Paní profesorko, pomoct. Aha, jo! Matičko, co to dělá s těmi pastelkami? Doba je zlá, nejsou peníze na pastelky, primáti se začali zamykat kufříky. Šikovnej kluk, myslí na rozpočet školy. Tondo, ty teď běž na kole. Obazuješ školu, se tu trážuje už roky. Mohl by to být on. Dobře, děkuju. Ani slovo mu nevěřím. Řeknu hospodářce, na týden zruší objednávku masa do školní jídelny. Přesně proto tě tu nutím bilet a máš 24hodinovou směnu. Je to můj otrok. Dobrý den. Vstupte. Dobrý den. Vstupte. Nej. Nemá peníze, nemá headline, nemá house. Zkus to znovu. Druhý pokus. Já musím prosím tě pípnout, já mám svátek. Když jinak nedáš. Vstupte. A Tondo! Magistře Urbanče! Magistře magistře Urbanče. Jde na majáku. Šplouchá. Ale teď se mě ještě učitelé snaží obvinit z vraždy. Jo, to je pech. Hele, ale mám tady něco, co by tě mohlo spravit. Musíme skočit k Adamově hopšu prášku s bažím, kde ho najde za královské ceny. Jo, tak to by určitě pomohlo. Se to má magicky doplňovat. Už mi do toho, kurva! Je náš hopšu prášek s bažím. Tohle si Hele, nechám chcete. malej. Skřeti. Měli kolik času se integrovat do naší společnosti a teď jenom berou dávky a nedělají vůbec nic. No, jak praví věta akademiky éry Čecha. Nechtě kratom X a má pusa Y. Potom nejkratší vzdálenost XY je skrz tuto láhev. Jsi dobro. Jednu nebo dvě? 1,5. Yes. Živí mrtví Chodící děti. Turboplak gay porno, turbofilní gay porno. Mám všechny peníze na světě. Není špatný, já ti věřím. Omlouvám se za vyrušení třetí vyučovací hodiny. Svátek slaví Antonín. Hovoří k vám hlas Senátu. V učebně lektvarou byl nalezen další mrtvý. Je jím Báchy Vialenta z 4. V. Upozorňujeme všechny studenty, že... Jsme elitní škola čar a kouzel, malý bradavice. Ani rozhlas nám nefunguje. Počkej, v lektvarech, to máme ale další hodinu. Můžeme tam jít a očistit mé jméno. To je pravda. A tak nejdřív to dopijeme. Okay.
dáme L jako lektvary. Pardon, my si zapomněli klíče. Já hlava děravá, já taky. Budu tady za minutku. Sakra, to už je hodin. Vystřídejte mě, já jsem tak oběd jinak. Ty krásná. Já hlava děravá. Já taky. Za minutku jsem zpátky. Tak, teď bychom potřebovali do lektvaru duši Fénixe. Tondo, máš pořád toho svýho Fénixe? No jasně, to víte, že mám. Čau, Tondo. Čau. Z Tondova Fénixe je teď Tondovo kuře. Sláva, další nečistá krev prolita, zase jsme o krok blíž konečnému řešení. Navštiv mě, vejdi do mé možné komnaty. Dveře najdeš na opuštěných záchodech modré jídelny. Tak se mi zdá, že slyším hlasy. Cože? Vy ho taky slyšíte? Jak je to možný? Vždycky, když odejdu, tak pošlu hopšup prášek za královské ceny. Honzo! Stando, Bazileš mi řekl, koho máme najít. Musíme i hned jít na záchody. Počkej, ale příští hodinu je tělocvik. A co hrajem? Fanfrpál na velkým hřišti. Let's go, ty vole! OK, tak to počká. Za 40 minut nikoho určitě nezabije. Ne, dneska chodíme kolečka, aspoň 4, jinak vás neklasifikuju. Ale paní profesorko, já opravdu nemůžu běhat. No tak v té šatě aspoň stůj. Buongiorno, kokotík. Ty vole, ta šata se smrdila. Asi jo. Fanfr! Pál! Fanfr! Pál! Fanfr! Pál! Nejsem bráně! Jsem ráně. Ergo truncaj element. Látá, srovnej si mířidla. A oběru se na to ještě ty šašku jeden. Vy jste jak špatný. Kdybych s váma hrál, tak bych vám nakopal prdel. Teda nakopala. Ani neslavná hrála tady. Nebo náhodou 80 státem řízenej doping. Ne, nebyl. Písky, to je čistý jak moje trenky, princezo. Trvá ti to jak týden před vejplatou. Vy jste naposled prali tyhle dres, začíná mi docela blbě. Teď poslední dobou škrtají dávky a začínají celkem remcat, takže asi před 20 lety. Skurvenej podlo! Yes! Tak hoši, je to asi 40-0, takže budeme hrát, že kdo chytne zatonku, tak vyhrál. Jde. Omlouvám se za vyrušení 4. vyučovací hodiny. Svátek slaví Antoní. Hovoří k vám hlas Senátu. V internetové studovně byl nalezen další mrtvý. Je jím Vojtěch Procházka z 3. X. Upozorňujeme všechny studenty, že... To je další mrtvola, neměli bychom jít? Počkej, teď vyhlásil, že kdo chytne zlotonku, tak vyhrál. Tady můžeme jít. Dobrý dělá, hned taky čapnu. Jasně.
Ale počkej, já jdu kouzlit. Jež. No, počkám. Proč pak, když jsem ten hlas poslal? Cesta je snadná, tam do NHL. Drž hubu. Ale něco jsem našel. Co to může být? Dej se můj kokeš! Ježiši, jdu! Počkejte, já vás znám. Vy jste bývalý profesor Pavel Novota. Je to tak? To já reformátor školství dodnes neuznává. A vás taky zabil Bazilišek? Ne, mě umlátil peřina. Máme toaleťáky na druhé straně školy jak záchody. Můžete mi ho někdo doníst? Pozor, uměte. Kde jsou toaleťák? Růžič, to nechoďte se šmírovat ty malý děti. Tady šmírujete malý děti? Ne, jenom on. Podle mě to není moc Sigma. On nemá takový grindset jako já. No, tyhle záchody jsou pěkně divný. Moc se nedivím, že sem nikdo nechodí. Tam možná jako... Je to komnata nebo komora? Možná komnata. Jo, ty klikuj, vole. Tam možná komnata se tady skvěle schová. Co tam meleš? Všichni chodí na novozáchody. Chápeš? Jako Novota záchody. Už máme 3 lokace a jde to. Naskočil na můj známý trik, jo. Slyšel jsem tady někoho říct, možná komnata. Jo, vy víte, jak se do ní dostat? Ale jistě, musíš tady promluvit vadím jazykem. Co mám jako říct? Zkus sex. Sex. Já jsem vůbec to fakt zkusil. Tak co mám doopravdy říct? Zkus něco od srdce. Skibidi. Na cestu. Jdu na Baziliška. Kde jsi ty mašina? Čau. Ty jsi Bazilišek? Jo. Já myslel, že to byl nějaký jako had nebo tak. Ale to jsem já, mě říkají Bazilišek. Ty je v první komnatě. Aha. Ježišmarja, proč máš na sobě maskáče? No, počkej, proč vůbec mluvíš v mý hlavě? Jsi schizofrenik, tve. Neviděl jsi seminář? Vůbec nevím, o čem mluvíš, tve. Proč máš na sobě maskáče? Já si myslím, že jsi malátek nebo co, vole? To jsem tu svek, no. Máme tady takový klan s chábrama. Bereme lidi, kteří se dostanou do různý komnaty, tak můžeme vzít i tebe. To jasně, jaký klan? Jmenuje se Kukluk. Co to bylo za ránu? Do nám to jsem spal vyspat, že to debil je 4letej, to není můj kamarád. 8letá liga, 8letá síla, 8letá liga, 8letá síla, 8letá liga je 8letá. Cože, počkejte, vy jste zabili všechny ty lidi? Nejsou to lidi, jsou to 4letýho gymnázia. Možná dneska ne, ale mám sen, že jednoho dne budou 4letí studenti stejně chytří jako 8letí. Mám sen, že jednoho dne nebude hanba sednout si k nim na oběd. Mám sen, že jednoho dne budeme rovni. Hej, levičák. To je všechno, co máš. Ty čtyřletokové! Já mám rodinu, ne! Usmažím tě! Prosím na mě! No, vy tady máte pyrotechniku ve vni? Jak si tohle jako vůbec představujete? Po vás snad hasejí doma ohně černý? Po nás teda ne! Náhodou to bylo dobrý celkem. Dáme
jsme ti pokoju třídního učitele. A tady máš ještě 50 korunovou poukázku do Luxoru. Jo, a nešla bych pochválit ředitele školy? Tohle zase nepřeháně, jo. Na turnaj v pingpongu to nemělo. Tohle bylo Déčko, smrdi.